Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Na základě současné situace jsme se rozhodli, že Klatovskou pouť v letošním roce uděláme ve zmenšeném rozsahu, ale myslím si, že pozitivní zpráva je ta, že se chceme vracet pomalu do normálního rytmu života a tedy přihlásit se i k té Klatovské pouti. Klatovská pouť bude v letošním roce bohužel bez Mezinárodního folklorního festivalu, ale přesto věřím, že program, který Městské kulturní středisko a odbor školství a kultury pro vás připraví, bude zajímavý. Časové omezení bude v pátek do 23 hodin, stejně tak v sobotu a vlastně celá ta pouť vyvrcholí nedělním koncertem skupiny Jelen, který bude ukončen 17. hodinou. Nutno říct, že na Erbenově náměstí budou pouťové atrakce, budou ve zmenšeném rozsahu a ta provozní doba bude také omezena po oba dny v pátek a v sobotu 23. hodinou, v neděli pak 21. hodinou. V omezeném rozsahu proběhne i řemeslný trh, nebude na Plánické ulici, kde docházelo k velké koncentraci lidí, bude se týkat pouze Klatovského náměstí a té části po Plánickou školu. Na co se také můžeme těšit, je tradiční výstava klatovských karafiátů, heligonky v letním kině a v neposlední řadě, měl bych říci v první řadě, pouť je svázána pochopitelně také s církví, bude probíhat církevní svátek, ať už to bude mše a bude to i procesí, které projde Klatovským náměstím o sobotním odpoledni.